Takže čaute lidi, vítám vás u našeho nového videa. Bude z Robloxu, z Roblox Bed Wars. My už jsme hráli Roblox Bed Wars, ale už jsme ho nehráli asi poslední rok. Takže jsme v tom zase špatní. Takže tak. Niku, můžeš pozdravit? Čau lidi, já vás tady vítám u nového videa. Už jsme půl roku asi nevydali video spolu, takže se můžete podívat, tady vám dám odkaz. Takže můžete se na něho podívat, nebo můžete jít na tenhle kanál a podívat se na něho. Takže já abyste věděli, tak proč mám 2 levely, protože už já mám nový účet, já jsem dostal ban kvůli takovým menších nadávek, i když mi to je jedno prostě. A prostě mám jiný účet teď jsem na jiném účtě, takže asi už můžeme mít hrát a o hodně jsme se zhoršili, takže musíme to hrát skoro každý den. Jo. A kdyby vás to lidi zajímalo, já teďka mám level 31, což samozřejmě dřív v Bed Wars jsem měl 30. 30 byl nejvyšší level. Takže tak no. Jsem v Bed Wars byl dobrý, neříkám, že ještě jsem. A zahrám si asi squady, že? Měl squady. Jsme se domluvili. Jo. Zapínám. Já jsem zvyklý na Minecraft, takže běhám TTRL a pak si uvědomím, to je trošku blbě. A pak zmáčknu Shift. Takže Shift v Minecraftu si skrčím, takže... Dneska jsem třeba 13 minut v kuse stavil most. Znamenalo 13 minut v kuse držení Shiftu. Takže já jsem na to připravený. Na držení Shiftu. Wow. Doufám, že tady nejsou nové cheaty. Jo. Chceme Enchanted Forest. Ne, Fountain Peaks. 100%. Mně se strašně líbí dračí vajíčko. Jaký dračí vajíčko? Ne, dračí vajíčko. Chtěli jsme natočit dřív s kámošem tady video. Já jsem ho možná chtěla natočit o víkendu, ale já už zítra jedu na chatu na týden, takže jsem to chtěla natočit dneska, jsme se domluvili. Takže dneska zkusím trošku tryhardit, i když jsem v tom špatný. Takže... Máme bedplating, takže to je druhý. Máme bedplating, takže 100% chceme ničit ostatním bedplatingy, takže jo. A jeden z našich teammateů nehraje, takže už jsme v podstatě 3v4, 4v4. Ne, není nikdo extrémně dobrý, to je dobrý. No, co jsi chtěl říct? My jsme tady 4. No, já vím, ale jeden z nich nehrál. Hraje. Jeden z nich jeden z nich tady stál. A to je všechno. Takže tak. Já se mu omlouvám, dneska budu hrát trošku blbě, protože mi dneska píchnula vosa na prsteníček, mi to bolí i na malíček, takže když jim tím malíčkem ten shift, tak se mi bude prostě hrát blbě, a i když jako těma prstama ovládá. Shift držíš tím prostředníčkem. Tak to maximálně děláš ty. Co? Ale já to nedělám. Já myslím, že shift s tím prostředníčkem. Ale napište do komentářů, že Petr jako je skoro jak postižený asi. No možná, protože on to má jinak, ale tak to neznamená, že... Vy právě jste viděli člověka, který se staví moc rychle na svoji... Hele, to neznamená, že když někdo... Že všichni na světě, ti, co hrajou na počítači, že nedrží prostředníčkem shift. Jako všichni na světě, ne, já to mám třeba jinak. A ty to máš taky jinak. A my si tak hraje líp. Střílím po nich lukem. Někdo mě skoro zhodil. Jo, tak mě zhodil.
Hej, Piu. Bro, oni padají do vojdu. Já je tady střílím lukem, mě to baví. Trošku mě nebaví. Jo, téčkem se jdu domů, jasně. Jako bro, já tě budu muset sestřelit. Piu. OK. To jsem si úplně jsem si všiml. Úplně. hej, Boris tady má uno to. A napište do komentářů, kde je lepší v Bedwars, jestli já nebo můj kámoš. Já zabil jsem ty... Kámo, kdyby tam nebyla ta blbá díra, nebo co to je za blbost? Teda díra, no. Hej, on spadl do vojdu potom, on to udělal schválně, já jsem to viděl. Ne, prosím ne, ten typ jde za mnou. On má železný armor, já mám dřevěný. A kde seš? Já jsem v pasti, super, já jsem v pasti. Kde seš? Mám 2 emeraldy. No já jsem, nevím, já tu mapu ještě neznám, takže nevím. No, na středu, no. Ne. Jo, už tě vidím tě. No tak I'm dead. Já nevyhodil asi emeraldy. Čau, borče. OK, zabil mě, ale to je jedno, já už sebe nic neměl, takže GG's. Zachránil jsem tobě život se 2 emeraldama, takže to se vyplatí. Tohle je série v Bedwars. Možná to bude série. Jo, možná jo. Ale nevím, protože mi to zase nebaví, samozřejmě, protože ten Bedwars se zhoršuje a zhoršuje, že jo? Jako trošku, no. Ano. Protože třeba 2000... Bedwars 2000... hodit do vojdu, bro. Bedwars 2021 byl nejlepší. 2021 byl nejlepší. Tady je díra. Já jsem ti nechal kill, kámo. 7 diamantů. Ale on skočil sem dolů, víš tak. A můj teammate se mě pokusil zhodit do vojdu. Trošku se to někoho nepovedlo. No to by taky ne, jak jsi spadl do vojdu potom. Nespadl jsem do vojdu. Nespadl jsem do vojdu, bro. To nevím, kde jsi nabral. Tak protože jsi říkal, že jsi potom spadl? Ne, říkal jsem, že se mě teammate pokusil zhodit. Já nevím, jestli prostě potom podívám. Hej, já se sadím, že tohle nikomu nebude bavit to video, protože my tady prostě jenom hrajeme. Říkáme tady nějaké úplně... Diamond. Já ho ani nemám u sebe. Už ne. Kam už po mně jdou tak miliardu lidí. Tady mám 2 emeraldy, 152 ironů, miliardu věcí mám. Ne. OK, kde seš? Na středu. Proč vždycky musím jít v pasti? Já jsem vždycky v pasti, ta mapa je úplně na hovno. Je to cenzuruju, to slovo. Jsem prostě v pasti. Jedu střílet po lidech, protože to je moje oblíbený. Neberte to špatně. Tady stavím svoji klasickou věž a jdu střílet po lidech, dokud tě nezbiju. Hele, borče, pryč nejdeš? Pokoušej se. Kamo, normálně hádej, kolik po mně dneska šlo lidí. Ne, Black Ticket nemáme. OK. Já nic nemám. Ale vůbec. OK, on má... Možná by byl... Ale možná by bylo lepší, kdyby jsme nehráli asi Bedwars. Nevím, jako to je na to. Kdyby jsme hráli nějaké různé hry. Okay. Kolik stojí další upgrade? 12. A ne nějaký... Mám 12. A ne nějaký anime. A ne nějaký anime. Niku, můj kámoš hraje... Niku, tak teď tě nenávidí všichni fanoušci anime. Jako fakt sorry, ale ty jako nenávidím, jenom kvůli tomu, že ty hraješ miliardu her.
které patří k anime. A pak strašně mi nutíš, aby si to zahrál. Kámo, já mám 500 ironů. 500 ironů. Kámo, jestli teď chcípnu, tak já vypínám Bedwars a vypínám všechno. Lidi, aby bylo přímě, podle mě nejlepší tady ten favor, tak je Trinity, protože to mě prostě dává damage reduction a to je prostě strašně OP. Ne, pomoc, prosím. Já jsem u bejsky, skoro. Kamu, já jsem u bejsky a dej po mě pís. Vidím tě. Back up, baby! Back up, baby! Hej, jdem všichni po něm, ne? GG's, bro, GG's. Kamu, mi ukradl kill. Díky, že jste mi zachránil, ale protože mi Boris ukradl kill. No, vím, já bych si ho nechal, ale hej. Já chci podívat k Borečkům. Jsem nachystaný utíkat, jako já vám jdu jenom problematiku. Ale jde po mně Borec bez, ok, GG's. Chtěl jsem říct, jde po mně jenom Borec bez arm. Co to bylo? Já jsem věděl, kamu mě mám zabil týpek prostě. GG. 19 dní. Ne, já jsem myslel, že je tam. Já jsem myslel, že je tam taková ta prostě platforma, jako u těch ostrovů tam, jak kdyby. Tak, to je škoda. Okay, možná jsem si vybrat Barbarian Kit, ok, s tím souhlasím. Enchant table, ukaž, kde je enchant? Jak? Já chci enchantovat. Enchant, jo, tady jsou. Basic. Ok, statik 1 úplně nechci. Ok, Forest 2 úplně nemám rád. Ok, Fire. To se mě líbí, protože mám loop. Fire a loop rovná se OP. Peťo? No? Nechtěl bys si jako potom ještě natočit další video, ale z jiné hry? Klidně. Ale z nějaké jako, já nevím. Nějaké? Kamu, jestli mě zabije, tak normálně... Kde jsi? Dobrý. Dobrý, já jsem v pohodě. Jo, já se snažím najít někoho, protože mě za 140 sekund vyprchá ten Fire. Kamu, Boris je sám vlastně, takže počkej, jdu na jeho 3. Tam právě jsem lidi, tak to, viděli jste to. To bylo mega pěkný. Hele, vím, že po mně teďka půjde celý tým. Ničil jsem mu postel. To je panický. Hej, on umřel ten týpek. Jestli přežiju. Tak jsem nepřežil. Tak to je minus 300 ironů. Ne, že by byly moje. A minus 100 šípů a fire. Ok. Ironů, já bych byl rád, kdybych měl jako diamantový meč. Ne diamantový, aspoň želez. Aspoň kamenej. Ok, statik, to ne. Vím, že jsem to minule nechtěl, tak lepší než nic. Borče, pojď po mně, neboj se mě. Já vím, že se mě nebojí. Budeme dělat to, co chtěl dělat. Čau, Borče, vím, že máš tactical crossbow, ale já mám enchant a vykombičkoval jsem tě. Mám 6 emeraldů. Mám pocit, že umřu, protože tak to bývá. A lidi, že jsem toho Borce dobře vykombičkoval. I když měl tactical crossbow a mohl mě zabít 2 rány. To je hezký. Ok, mám 6 emeraldů. To stojí 8 emeraldů, dobře. Ok. Potřebujeme nějaké irony v záloze. Protože se to vždycky může stát, že mě to zabije a nechci ztratit tolik emeraldů, ironů a diamantů. Lidi, já do někoho se pokusit zabít do těch 100 sekund, který mě...
OK, tak teď mi nic nezbývá. Jak vidíte, fakt nejsem dobrý. Rozhodně to není tím, že jsem zapomněl skočit. Vůbec. Ne, ani trochu. Není možný. Tak. Bum. Tak. Podívat se na těch orečkách, nejsou nějaký emeraldy. Tady jsou diamanty, to ještě možná emeraldy budou, ne? 26, kam jdu koupit emeraldovou dobu. Yes. Já mám ještě 12 diamantů, takže... Hej, nevíš, co mám dělat s 800 ironama? S ironama, kterých mám 800. Kámo, už nám padají emeraldy z generátorů, tak to je mega. Jeden emerald. Potřebuji jeden emerald a mám diamantový armor. Prosím. Tak ty se máš, kámo, protože já jsem úplný noob a já mám to je divný. Mám ten emerald. já taky. Diamantový armor, yeah baby. Můžu si koupit nějaký šípy, že? Kámo, tady jsou třeba nový enchanty, třeba jako chaos, nevím. Chaos se to čekalo. No chaos, to jsem řekl potom. A berserker. No, to bude, že když máš málo životů, takže takže máš větší damage. Jo, já mám berserker zrovna. Nevím, co to dělá. Ty vím, co to dělá. Mám spát do vojdu. Teď někoho zabít. Teď nevím, co si mám vybrat za enchant. Nevím. prostě skoro jakýkoliv, to je jedno. Já se jdu podívat tak cloudy. Já mám cloud. Aha, nemám státek. Oni už asi neexistují růžový oko. Tak jdu k někomu jinému. Kde ještě existuje Neku, podíváš se? Oranžový ještě. OK, kde jsou oranžový? Jo, ale růžový existujou. Růžový existujou. Aha, já jsem abys věděl. Jenom. Jenom jeden. A já ho jdu asi zabít. Ale doufám, že ale existuje růžový. 4 emeraldy, to je nice. Nikde nevadí. Ne, oranžový, ty nechci, ti jsou dobří. No úplně ne, protože my jsme lepší. Vlastně úplně ne, ale kamo... Vždycky, jak to je na 1 sekundě, tak dávám teleport, protože to ještě stihnu. Jako 9 emeraldů mě vážně nevadí. Teď se mám spadl do jiné díry. 12 emeraldů. Chci podívat, jestli mám co si koupit. OK, emeraldový armor a headhunter. A nebo push. Já chci headhunter. Okay, 20 emeraldů. 24 emeraldů. Já mám jenom 13. Udělejte z toho 14. OK, potřebuji někoho zabít. Emeraldy. To může být až 8 emeraldů, jestli se nepletu. Prosím, ať je toho hodně. 6. To už je 20. 21. Okay. 22. Je ten týpek. Tady je. Hej, teď asi potřebuji pomoc. Hej, půjdeš se mnou k modrým? Protože on mi teď hodil. U modrých. A je tady růžový, já se ho snažím zabít. No, vedle oranžových. Takže uprostřed? Hele, vidím nějakou... No, ok, já nevím. No, jde ke mně. Já se jdu dívat nějak po On jde ke mně. On jde ke mně. No, aha, nejde. On se na mnou trefit. A myslím si, že mi trefí přes zeď. Jsi to ty? Jo, pojď.
Ty Tam se je. máš se svým diamantovým mečem. Já mám totiž to barbarianky. Ještě mám berzerka, takže mám moje enchant. Jdeme. Jak se pokouší utíct? OK, já už jsem po něm chtěl střílet tím. Je bez postele? Jo, on se zabil sám. nemá postel. Jo, on už neexistují. Nezabil Jo, se díky za sám, já pomoc. jsem ho zabil. Ne, on se zabil sám. Niku, mám headhunter. On se zabil sám. No a já mám headhunter. Počkej, ale my natáčíme a my vůbec nekomentujeme. No, jako neříkáme nic skoro. Nemusím. Nebo jako chápeš. Ten borec se mě bojí, jenom To když mě vidí. 28 a to jsem ho netrefil do hlavy. Takže můžu dát 56. No to je hezký. Vždycky jsem připravený s headhunterem, kdyby se na mě pokusil někdo zaútočit. 10 diamantů. Já si taky beru. A někdo po nás střílí. A myslí si, že fireball zničí obsidian. Můžu, prosím. Necháš mě tady to. Děkuju. Já jsem ti to málo rozbil. Ale naštěstí si Já to vím. pustil. Ok, lidi, teď už si jenom našetřit na emeraldový armor. Uhu. A pak budu borec, který běhá s kamenným mečem a má emeraldový armor a headhunter, to bude hezký. Komu já jsem rychlej? Kvůli altaru. Jsem si vybral elektru. Já jsem si vybral tu druhou. Ale tady je někdo? Ok, tak jsem se netrefil. Kámo, já jsem úplně rychlej. Piu. Ty neutečeš, kámo, neutečete. A ty taky ne. Děláš si srandu. Já jsem dal skrz člověka headshot s headhunter. Kámo, hej, víš co, já to nehraju nikdy Bed Wars už, kámo. Mě se zapil YouTube, kurva. Niku, ještě nejsou zničený postele všechny. Skeno, prohlas předčítání dialog, prozatím přes režim prochází program předčítání. A já tady ty borce otravuju s headhunterem. Protože oni headhunter nemají. OK, to... Čolí brousky, pomoc. Jdeme zabít titána? Kde jsi? Teď to video ani nebude vydaný, to si natáčíme zbytečně, protože... Nebudeš vydaný. Ne. Pozor. Ok. On nedává ani skoro žádný damage. Musíš vždycky vyskočit, když dělá ten útok. My ho úplně ničíme. Ok, netrefil mě. Ok, zase mě netrefil, jsem si poměrně jistý. A je tu bude. Ne! Jestli mě zabije, tak cheatuje. No, jestli nás zabije, tak cheatuje. Pravda. Yes, zabil jsem ho. Ale já skoro já už nejdu, já už nemůžu. jsem skoro mrtvej. Já budu střílet headhunterem teďka. Chvilku. A moc je block decay. To je něco novýho. Teď ho ničíme. Úplně odpadávají životy reálně. Jdeme po nich, teď máme bonusový damage. Máme bonusový damage. Hej, já jsem teď rychle, takže je dobrý. Hej, jdem po ně, jdem po ně. Než bych měl. OK, teď jsem mu trefil, nevím jak. Ty proč tady nejseš? No proč ty tady nešel? Já jenom snajpuju. Ne, mě zabil! Vyhrajte to! Poslední člověk! Jo, zabil jsem vyhráli jsme. Mám 32 emeraldů, jsem měl emeraldový armor, kdyby chtěl. Jdem play again. Tak co jdem teď za hru? Já bych... nebo ukončíme už to video. Však? OK, takže čaute lidi. Takže čau, už asi budeme končit videem, je to ideální délka a všechno. Čau. Dejte prosím odběr a zvoneček, byl bych velmi rád. Zatím čau.